Tradiční slavnosti piva Chodovar 2019 se letos konaly v sobotu 17. srpna. Zajímalo nás, kolikáté slavnosti v pořadí to jsou. Vůbec netuším, každý rok říkám, že náš vodník si to pamatuje, tak asi 658. tuším. Jinak pravidelně slavnosti pořádáme od roku 1992. Přestože oficiální zahájení slavností proběhlo až v odpoledních hodinách, program v pivovaru začal již úderem 10. hodiny. Každý rok začínáme těmi netradičními prohlídkami pivovaru, právě s hranými prohlídkami za účasti komediantů. My tady dneska hrajeme tradiční prohlídky chodovarského pivovaru a hrajeme dvě scénky, taky už tradičně, jedna probíhá na nádvoří a druhá na varně. Ten nádvoří je o tom, jak přijel slavný agent Nick Carter a tak, jak to bývá, ho musel poučit český komisař Ledvina. A scénka na varně je o tom, když se zamění výraz apple pie a strudel a alergeny a Evropská unie. No je to prostě takový pelmel, ale je to velmi legrační. Tachovští komedianti jsou tradičními účastníky pivních slavností. Scénky, kterými se prezentují, neustále obměňují. Vždycky dostaneme zadání od pana Plevky z pivovaru a jeho paní ženy. A nějakým způsobem se s tím musíme poprat a je to každý rok zajímavější a zajímavější. A jak na scénky komediantů reagují diváci? Každá skupina jiná, některá se směje víc, některá méně, protože tam máme trošku té politiky v podobě třeba narážek na Evropskou unii, alergeny a podobně, tak někomu to třeba i trošku možná přijde, jak si přes čáru, ale my to všechno děláme jako legraci. Dopoledne taky probíhala tady soutěž v koulení sudů na našem trenažéru o krásné ceny. Tenhle ten aparát byl v plné permanenci. To je takový severochodský pivní aparát. Vymyslel to člověk, který mu hrozně chutná Chodovar a u Chodovaru vždycky přicházejí jako senzační myšlenky. Nevím, jak přišel na tuhle tu hloupost, ale údajně, aby prej nemusel zvedat jako ten půl litr, tak si vymyslel takovýhle provazochod. Když to držím, připadám si trochu jako špejblínek, ale je to hrozně vtipný. Pije se z toho hrozně špatně, ale je to strašně vtipný. Program v pivovarské zahradě byl zahájen ve 13 hodin. Vystoupí kromě jiného kapely Blue Rocky, která tady bude za chvilinku, pak bude následovat Hvězdná slza a večer končíme krásnou kapelou z Maďarska Firkin. Úvod odpoledního programu obstarali také již tradičně plzeňští heligonkáři. Pršelo, lejskalo, země se třese, jeníček Mařenku na náručí nese. Nese on jí v náručí, povážení nepustí, že po ní miluje těle i duši. Oficiální zahájení slavností proběhlo v zahradě pivovaru ve 14 hodin. Je to tam, jo, aby mě to správně to, tak výborně. Takže přátelé, já to klepnu. Automat jako já. Vepku, štule, tak na šikmo. Takže přátelé, dámy a pánové, jak se říká u pivovarníků, dej Bůh štěstí! Na zdraví rodinného pivovaru Chodovar, na zdraví vás všech! Slavnosti, je to vlastně vyvrcholení celoroční práce naší. My vlastně celý rok se snažíme udělat nějaký to dobrý pivo a zaodměnuje nám vlastně tento krásný potom amfiteátr plný lidí, kterým chutná naše pivo. A to je největší odměna pro nás, když lidem chutná pivo naše. Velmi oblíbená část programu je každoročně soutěž o pivního rytíře Chodovaru. Soutěž pití piva je takovou krásnou vložkou mezi ty kapely, které tady vystupují každý rok.
Letos se chystáme asi za půl hodiny, že znova tuhle tu soutěž uvidíme. Jde o to vypít co nejrychlejším čase tuplák, znamená litr piva, a u dám je to teda půl litr. 2-1 start! Jo, přátelé, tak tomuhle se říká ženský slušný splávek. A je to tam! 8-6! To nejlepší nakonec! Ten čas za tím vítěze je někde ke 3 vteřinám, takže opravdu úctyhodný. Já sám musím říct, že si dám rád klidně 3-4 piva bez problémů, ale nikdy v životě jsem tuplák na ex nevypil, takže smekám před tímhletím výkonem. S průběhem slavností piva byl Jiří Plevka mladší nadmíru spokojen. Musím říct, že všechno zapracovalo úplně senzačně. Jak víte, koridor pustili ve čtvrtek, Chodovar Express přijel, počasí je nádherný a já si myslím, že dnes si opravdu všichni užijeme.